Tak Máro, vítězství 1-0 nad Mladou Boleslaví, trošičku mi to připomínalo to poslední ligové utkání, které jsme odehráli tady na Letný se Slovanem Liberec, taky jsme dlouho tlačili, taky se soupeře hodně srdnatě bránil a taky rozhodl Bořek Dočkal. Viděl jsi taky tu spojitost nebo napadlo tě to? Aha, tak s tím Dočkem teda jsem si to úplně neuvědomil, ale nicméně, jak říkáš, ty týmy sem teď v poslední době přijíždějí s podobnou taktikou, hrát hodně zezadu a spolíhat na nějaký protiútoky. To byl dnešní případ a Boleslav to vyloženě zatlačila dozadu a snažila se to zavřít před svým vápnem a to není nikdy jednoduchý, takže jsme rádi, že jsme to zvládli a teď máme týden na to nachystat se na další utkání. Je tahle defenzivní taktika soupeřů, kterou si zmínil, tak trošku důsledkem té minulé sezóny, kdy jsme tady měli průměr vstřelených branek takřka 4 branky? Já si myslím, že jednoznačně jsme si vydobili nějaký respekt a ty týmy sem minimálně jezdí zkusit otevřenou hru, takže z toho to všechno vyplývá. Myslím si, že to je ještě podpořený tím, že všichni si myslí, že když máme v týdnu zápasy Evropské ligy, tak že můžeme nějakým způsobem ještě odejít fyzicky, takže to zkoušej takhle, ale jsme rádi za to, že se to nepovedlo. Je pravda, že v té minulé sezóně, kdy jsme nehráli evropský poháry, tak většina těch gólů padala v druhém poločase, v závěru druhých poločasů. Teď už to tak častým jevem není. Myslíš si, že je to právě tím, že ty energie není úplně na rozdávání vzhledem k evropské lize? Tak to si nemyslím zase, že bychom nějak jako byli na tom hůř. Myslím si, že i to, že máme v nohách utkání v týdnu, který bylo hodně těžký a byly tam těžké podmínky na Slovanu, tak jsme to utkání zvládli dobře a nepropadli jsme s nějakou fyzickou kondicí. To, že se nám nepodaří vstřelit víc gólů, to je samozřejmě shoda okolností, kdy ten mančaft opravdu zaleze dozadu a to není dneska jednoduchý proti žádnému týmu dostávat se tam. Tak Mario, pátá ligová výhra v řadě pro tebe jako obránce, další čistý konto, to jsou všechno důvody ke spokojenosti. Předpokládám, že v lize to běží podle vašich představ. Tak přesně tak, každá nula pro obránce je dobrá a dneska další, takže jedině pozitivně a důležitý, že jsme dokázali přepnout i po tom těžkém zápase v Bratislavě, který nás stál, když tak možná nevypadalo hodně sil díky tomu terénu a dobře, že jsme ten zápas dneska zvládli. Ten zápas v Bratislavě z hlediska toho, že vás stal hodně sil, zmínil před chvilkou i Mára Matějovský. Čím to? Co se tak stalo? Ten výsledek vypadal jednoznačně, ty jsi zmínil terén, bylo to právě to, co ten zápas udělalo tak náročným? Tak myslím si, jednak ten terén, že ten byl hodně těžký, hodně podmáčený, vlastně nebylo to vlastně pod nohama nějak stabilní, bylo to, čvachtalo to, takže určitě náročný na pohyb, takže to nás stálo hodně sil, pak nebudu se bavit o tom přerušení, to, že jo, taky člověku nepomůže, když se rozjetý od zápasu, potom musí 40 minut někde stát a vlastně vypadl z toho tempa. No, takže určitě tady z těch pohledů to bylo těžký, nevím, možná to nevypadalo v televizi nebo pro fanouška, ale stálo nás to hodně sil. Zpět už k dnešnímu zápasu k Mladé Boleslavi, jak moc tě prověřili útočníci soupeře dnes? Tak Boleslav hrála ze zadu z bloku na breaky, který měli, bych řekl, nepříjemný, měli tam rychlostní typy vepředu, kteří vlastně čekali na tu šanci toho breaku, takže my jsme museli být pořád ve střehu a nějaký náznaky tam měli. No. Naštěstí si myslím, že tam nebyla žádná vyložená šance, nic, takže z tohoto pohledu, co se týče defenzivy, tak asi dobrý. Ty jsi dneska na pozici stopera působil hodně jistě, situace si řešil až s takovou elegancí, bych řekl. Je to teďka pro tebe nějaký dobrý období, cítíš se dobře, nebo čím to, že na hřišti působíš tak sebevědomě? Tak já nevím, jak to vypadá z tribuny nebo v televizi, ale já si cítím dobře a snažím se hrát pořád stejně, takže nevím, jestli to způsobím suverénně nebo ne, ale jsou rád, že to šlape a že jsme nedostali gol.